Čer, okay, já vám to řeknu postupně, jo? Prostě byly maturity, jo? Jednoduše, prostě bylo pondělí, psali se maturity, psal se sloh, sloh, ty vole už, jako sloh, chápeme se, jo, jo? Psalo se to a já úplně nádherně připravený, oblíkal jsem se do mýho James Bond obleku, jo, takže jsem byl naprosto připravený vyrazit na maturitu, jo, byl jsem naprosto ready, říkal jsem si, Panečku, dnes je můj den, nic mě nezastaví. No já jsem zrovna nikdy předtím v obleku jako nikam našel, takže to byla pro mě taková premiéra, jo, byl jsem jako úplně... Puf, uh, byl jsem úplně jednoduše připravený na to vít do toho světa. Jak už to... Gentleman. jo, prostě v moment, kdy jsem nějaké paní podržel dveře, tak jsem se cítil desetinásobně jako větší gentleman, než už doopravdy sám jsem. Jo, že vyrazil jsem a Klasicky jsem nestíhal, i přesto, že jsem si nařídil budík dřív, tak jsem mi tak nestíhal, takže jsem v tom obleku jel na elektrické koloběžce přes polovinu Olomouce, abych dojel do školy. Jo, jel jsem prostě na elektrické koloběžce, nevím jak se lidi na mě museli podívat, na toho týpka, co tam prostě s tím oblekem jede po, po, s, tý, s tou elektrickou koloběžkou, ty No pointa je, stihl jsem to. Ale za jakou cenu? Byla, bylo ráno, takže byla extrémní zima. A samozřejmě jako jenom v tom obleku, prostě ty to není jako bunda, prostě ty je, v tom tí je prostě zima. No a to nebylo tak hrozný. Cestou tam, to kupu divu, jako ještě celkem šlo. Byla mi zima a něco by se nedalo jako přežít, no nic jako hroznýho. Pojdička, dorazil jsem na maturity, dorazil jsem přímo do třídy, kde jsem měl být. Sedl jsem si tam, ve tak jsem se protáhl úplně připravený na cokoliv, co mělo přijít. Přišla tam jedna holka do té třídy, přišla do té třídy a jsem ji viděl, tak já říkám, dobrý den. týpka se na mě jenom tak jině podívala, šla a sedla si k lavici vedle mě, tak si říkám, aha, to ještě není ta učitelka, no nevadí. Tak jsem ještě počkal, pak už přišla ta učitelka, kterou jsme doopravdy měli k té maturitě. Maturitu hodili před nás, jo. A ty vole, musím jako fakt zaťukat, že tam bylo tolik dobrých témat, že já jsem ráně jako fakt trvalo mi třeba 10 minut, než jsem si vybral, co jsem jako reálně vlastně chtěl psát, jako fakt ty témata byly super a byly do spodě. No a já jsem samozřejmě psal sloh na značkové oblečení, takže na je docela zoomerský téma, ty vole, já jsem tam popisoval, jaký to podle mě přináší problémy do společnosti, já jsem se cítil, cítil, jak kdybych hrál novýho Jokera, jo, prostě ty vole, já jsem tam rozepsal, říkal si, to je, No to je panečko, ale jsem téma. Takže, takže jsem to pojal, jako kdybych dělal reakci na YouTube a ty to jsem toho dost. Popsal jsem, splnil jsem jako limit slov a popsal jsem nějak dvě a půl strany, myslím, že to nebylo jako tak špatný. Těmě nebyla maturita, to bylo v pohodě. No a potom samozřejmě byla cesta zpátky z té maturity. Když jsem šel, tak jsem si říkal, tyhle mě je docela zima. Je mi jako fakt zima, a měl bych jako radši nějak jako dojít nějak jako do tramvaje a prostě no prostě takhle jako v klidu to vyřešit Samozřejmě, že co lepšího mě napadlo než Pane Bože já i cestou zpátky pojedu na elektrický koloběžce protože budu doma o 10 minut dřív, to je absolutně skvělý budu doma o 10 minut dřív takže jsem sel na tu koloběžku a nejhorší je že já jsem končil někdy kolem desáté takže reálně byla snad ještě větší zima prostě. Začal foukat, nějaký úplně studený sibírské zas nejvítre a já jak jsem jel na té koloběžce tak to do mě prášilo, já jsem se cítil jak fakt kdy byl na Antarktidě, fakt mi byla zima, zmrzly mi cecky, já jsem měl ráno úplně ledový prsa já jsem fakt jako nic necítil a já si, jsem si říkal ty vole to je prostě, co to je, cítím jak v nějakým zvláštním pnů. já jsem to vůbec nechápal, no samozřejmě dojel jsem domů a byla mi absolutně extrémní zima úplně prostě byla mi zima říkal jsem Kláře Miláčku, já potřebuju peřinu, peřinu, e, sprchu, horkou, všechno. No a samozřejmě jsem se nachladil. <laughs> Takže dopadlo to celkem dobře. Bylo to reálně až tak špatný, že jsem teďka úterý a středa byl doma. Jo, měl jsem, neměl jsem moc vysokou teplotu, ale měl jsem... V největším píku jsem měl 37,8, takže i tak celkem zvýšená teplota. Hlavně tu první noc jsem vůbec nemohl spát. Já tu první noc jsem reálně se probudil třeba tak desetkrát. Mně se prostě zdály jenom noční mury. A to prostě to se zdálo, jak kdyby to byl nějaký, nějakou uzavřená místnost, ze které nemůžu utýct, Nějaká, nějaká smyčka, které se nemůžu zbavit a nemůžu z ní uprchnout. Prostě neustále se mi zdály noční můry. Já jsem měl pocit, že mám v hlavě démona a že se prostě, že se mi něco stane. No, takže se za tu noc úplně nevyspal, asi tak 10krát jsem se probudil. Měl jsem pocit, že jsem spal tak 20 hodin, přitom jsem spal tak 5. Bylo to fakt jako nekonečný. Takže, takže, v ten moment jsem si říkal, opět okay, to asi, asi jako ty vole, zajdu, zajdu, si k do doktorce, ať mi napíše omluvenku do školy, protože ty vole. I přesto, že mám to s absencí hodně špatný, tak jsem jako to nechtěl úplně podcenit. Taky, uh, pátek máme jet do cizího státu, ještě nechci nic moc líkovat, ale budeme točit video na hlavní kanál, takže já jsem si říkal, ty vole, já to hlavně potřebuju vyležet, abych prostě byl na to fresh, byl na to ready, je to prostě všechno zaplacený, je to, je to drahý video, jsou na to domluvený lidi. Jako, a už je to všechno zařízené, jak jsem si říkal, to prostě jednak to nejde odložit a kdyby to nebylo, tak by to byla hrozná škoda, jak potenciálně, tak jako, tak finančně by to jako extrémně, extrémně jako bolelo, takže jsem si říkal, že OK, že prostě hold budu doma, no a je mi líp, pořád nejsem jako na 100% zdravý, ale mám pocit, že zítra už bych snad mohl být fresh a v pátek bych už měl být úplně predy, tip, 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 mělo by to snad být dobrý. To je víceméně, co se odehrálo od pondělí, co se nebyl live, a to je taky důvod, proč se nebyl live, protože jsem to potřeboval vyležet. A, a jak říkám, už je to lepší, už je to lepší, ale. Ještě to tak den dva bude chtít, no, podle mě, abych byl jako úplně ready. To, no, jak já to chápu, tak Datel prostě šel do Lighthouse, k tomu říct něco, k tomu dramatu u Diguen a Liubov. Ty vole, nevím, co to je za debilní trend, prostě. Mít tady tyhle jména, kdy... Prostě tam ve všem je Y, úplně ve všech těch jménech. 98 Liang, Liubov, Diguen. <laughs> všem všichni mají Y ve jméně. To je takový zvláštní pattern. A datel k tomu napsal. A hlavně jsem tam šel s jednou myšlenkou a chtěl jsem k tomu něco říct. Mluvil jsem o tom ve spovědnici, kterou tam vůbec nedali a celé to vystřihli. No, dobrý, ale když jako do Lighthouse, like tam jako musíš počítat s tím, že ti vystřihnou jako doslova polovinu. Polovinu slov. Pozrať se nedají na Instagram, ne asi, aby zase sdílnuli toho, jak absolutně neumím vyslovit jejich jména. <tějt> on zkomolil moje jméno. To se mi ještě v životě nestalo, ne. No já vím, no, ty, na těch, kdybych já měl brečet, kolik lidí místo Bigge moje jméno přežetl jako bitch? tak no, moje no. Ze zpovědnice tam dali akorát to, jak o mně mluví účastníci. V závorkách někteří. Nemoc pěkně. Jak jen mohli jen mohli o mě říct nějaké negativní slovo v televizi? Tak to v žádném případě. Líbí se mi, jak se jak se, se mnou bavili a neměli nic proti, ale ve zpovědnici, kde nejsem, řeknou úplně jiné věci. No jasně, to je jako, to je jako hnusný, ale ty to nemůžeš úplně tak brát, když, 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 jsou s tebou v místnosti, tak nemají důvod nic říkat, ale když doslova sedějí ve spovědnici a televize je vyzve k tomu, hele, můžeš nám říct nějaký názor k Datlovi například, tak prostě to je něco úplně jiného. Jeně je někdo se mnou mluvil stejně tak jako pak mluvil ve spovědnici, byl, no jasně tady tihle. Reálně mohu říct, že bych do Lighthouse like už nic takového řešit nepřišel ani v budoucnu. Nikdy bych nic takového znovu nepřišel řešit. Mm -mm, zcela jistě ne. Ok, chápu, že to musí zkrátit, protože se tam nevejde vše, zcela chápu, ale že vystřihnou celou část, kde mluvím ve spovědnici o tom, proč jsem přišel a udělají to tak, aby to vypadalo, že tam jdu něco hroti, mi přijde fakt moc. Datle, je to Lighthouse. Like je to lighthouse, doslova lighthouse. Ty jako čekáš, že udělají něco, co bude jako ve tvůj prospěch a ne jejich? Ha! <laughs> <laughs> oh, no jistě. Na no, začátku jako jsem říkal, že tam nejsem aby dělal hroty, že vím jaké to je, protože si pamatuju první série, dále jsem říkal, že mi třetí série i ty lidi tam přijde o dost lepší než druhá série. Za celý můj zaměr bylo mluvit o tom, že takové chování je špatné, ale ze to neřeším kvůli tomu Sebastianovi, ale celkově jako znám lidi, kteří se tohle dělalo, ale pak jinak bylo prostě ta celá myšlenka úplně posrádá smysl, když to vstřilo a pak aby to vypadalo, že tam jdu rotit. Mhm, jasný, takže se mi je to stejný. Klidně mi pište, jak brečím, baby rage, Ne. a stěžuju si, ale ono to tak prostě je. Ale je to moje chyba, že jsem tak blbý. o ano opět, jdu se dát do té victim role, pojďte mě litovat. A věřím lidem, kteří mají tohle na starost, respektive lidem, kteří mi už několikrát něco slíbili a pak se zachovali úplně jinak. Já nevím, no, mně přijde, že věřit Lighthouse produkčnímu týmu je něco jako věřit v Ježíška. to je prostě stejně absurdní. No, ten Ježíšek dává větší smysl, teda, upřímně. A vy to pochopili, když se s vámi natočí například dvě hodiny záznamu, oni tam dají pět minut, tak jak se jim to hodí, tak můžou úplně zkreslit realitu. Fakt! Oni když dají dohromady rozhovor s tebou, tak ho můžou dát tak, aby jim to sedělo do karet? Cože? Wow! To jsem čekal, nečekal. Vím, že to pro lidi někteří do toho nevidí, to přijde jako blbost, ale věřím, že i kdybyste se zeptali Sebastiana, tak vám řekne, že jsem mu řekl snad více pozitivní věcí než nějaké hrocení. No tak nemáš chodit do Ale jak říkám, je to má demence a když vás někdo obilostí jednou, tak mu prostě nemáte věřit. OK, ale si to přizná, to je fajn. Takže oficiálně mohu prohlásit, že do likehouseu. tím myslím i případné další série, kdyby byly, tak tam už nikdy nepřijdu. Tedy v případě, že to bude mít na starost stejná produkce. Clueless, už tam zcela jistě nikdy nedojdu. Ty vole, myslím, že kdyby Datlovi nabídli jenom trošičku lepší ček, ty vole, nedávno Datel, musela včera nebo předevčírem Datel propagoval tu sa, ten sáskový instagramový profil, doslova na sázení. Datle, já nevím, mě z tohohle vyplývá, že to by stačí nabídnout trošičku větší ček a jako jdeš do čehokoliv, jo, takže bele, nikdy, nikdy neříkej nikdy, že jinak budeš vypadat jako ještě větší pokrytec. Takže jsem se vybrečel a ponaučil, konec zvlášení. Jdi do ano, prostě zpráva, kterou ti normálně napíše, ty vole, 100 lidí denně, tak prostě datel musí hodit na stories. <laughs> to je prostě skvělý. Do p... můžeš jít tak maximálně ty, když mě sleduješ. Wow, on tě někdo hate watchuje, ty vole, to bych v životě nečekal, že jaký lidi existují. Tady to promo na to, na to sázení, hele ty vole, propagujte si co chcete, mě to je celkem jedno, ale nevím no, nevím no, ty vole, kolik, kolik by museli zaplatit, aby ti to za to fakt stálo. Se nekoho představit, Donča, takový je prostě jít. Nevím no, No, takže to by bylo ten Taky zajímavý téma.